papír. Každodenní samozřejmost, bez které si už život nedokážeme představit. Přemýšleli jste někdy nad tím, co vše předchází tomu, než jej vezmeme do ruky? Přijměte pozvání na místo, kde to všechno vzniká. Poznejte jihočeské papírny ve Větrní. Papírna se nachází jen 5 kilometrů od historického centra Českého Krumlova. Ročně tu díky 200 zaměstnanců vyrobíme okolo 36 tisíc tun papíru. Mezi naše produkty patří bariérové a balící papíry, potravinářský průmysl či řetězce rychlého občerstvení, takzvané fast foody. Produkty vyrábíme z primárních nebo plně recyklovaných vláken. Historie firmy sahá až do roku 1867, kdy Ignác Spiro, podnikatel v papírenství, koupil Pečkovský mlýn. O 9 let později zde už byly 3 papírenské stroje. Továrna se stala nositelem technického pokroku v papírenství. V roce 1911 pak byl postaven první papírenský stroj na výrobu novinového papíru. V té době se jednalo o největší a nejmodernější papírenský stroj na světě. Později dala vzniknout národnímu podniku Jihočeské papírny. V roce 1990 byla založena akciová společnost Jihočeské papírny Větrní, která od té doby prošla rukama několika soukromých vlastníků a po překonání nelehkého období nyní dochází k výrobě na 2 papírenských strojích. V současnosti má společnost roční obrat přes 533 milionů korun a zaujímá významnou pozici na trhu balících papírů. A naše poslání? Už přes 150 let pro vás vyrábíme kvalitní balící papír. To nám samo o sobě ale nestačí. Záleží nám totiž i na naší planetě. Proto používáme recyklované suroviny a dáváme si záležet, abychom přírodu zatěžovali co nejméně. Pojďte nakouknout, jak vlastně taková výroba probíhá. Jedním z našich produktů je nebělený papír Unicraft, který vyniká vysokou pevností. Díky certifikaci ISEGA je vhodný pro styk s potravinami. Vybírat můžete z mnoha struktur. V nabídce najdete rýhovanou, hladkou a neklíženou variantu nebo i možnou úpravu se zvýšenou pevností za mokra. Thank you.